Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milí střelci, já vás vítám u vašeho výkladu. A zrovna jsem chtěl říct, že pijavičky jsou už úplně hotový z těch výkladů, co jsem tady dělal. Ze všech těch výkladů pro všechna znamení. A teď se tady jedna prometla asi, aby se vám ukázala. Máme tady jako takový duchovní pomocníky při dnešním čištění našich záměrů. Takže já si tady zamíchám karty, naladím se na vás, na vaše záměry, naladím se na planety, no a uvidíme, co vám karty ukáží. Tak. No jo, holka, teď se fakt snaží. Také stačí jenom zdrbnout. A už lítaj. Tak. Tak se na ty karty naleďte, můžete spolu se mnou. Můžete mít nějaký svůj vlastní vhled. Já vám řeknu, co mi chodí, co mi jako přijde hodně zajímavý. Tady máme kartu poustevníka a osmičku holí. V obou případech tady můžeme vidět pana rohlíčka, který na těch kartách spí. Tady spí na takovém masážním lehátku. A tady pochrupuje za tím, co se věci dějí. A náhle z ničeho nic se probudí, protože život utíká jak zběsí a on s hrůzou zjistí, že je v závěsu. No a něco tu končí. A mně chodí, že tohleto, co tu končí, má něco společného s karmou, takže se tady to mrkneme. Mrkneme se na to, co tady vlastně zaspáváte. Možná, že ani ten záměr nemáte. Možná, že já jenom předpokládám, že všichni mají nějaký záměr, ale možná to tak není. Tak uvidíme. To psa kouzla. Já si tady vezmu k tomu skripta. A mrkneme na to, co říkají kouzla. Tak, poslechněte si archetypální vhled. Měl jsi svůj profesní život tak pevně v rukou, že jsi určoval nejen sobě, ale i druhým, kdy mají milovat a jak. Je tu cítit hodně silná láska k řemeslu, ale také hluboká vnitřní samota. Máme tady poustevníka. Svým konáním si narušil řád lásky v rodině. Projevoval si moc, sílu v dobré vůli, že to je pro prospěch celku. Despotismus ti zajistil kázeň a řád. Pak je tady informace, že vám někdo zhatí vaše plány, což může být toto náhlé zakončení toho, co se tady rozjíždí nově. Jo, máte pocit, že super, tak se to rozjíždí, tak to vybalancuju a náhle z ničeho nic. Konec vašich plánů, je to tady pod velkou změnou, nebo nad velkou změnou. Ještě se mrkneme dál na
na ty kouzla. Ano, takže vám nemusí dopadnout smlouva, nemusí vám schválit projekt, nemusí vám schválit stavbu domu. A z karmy rodiny tady máme, síla myšlenek je třeba využít k vyjasnění toho, co má hluboký smysl. Ještě mi chodí říct, že zdravotně to je spojené s tenkým střevem. A karma regionu mi tady přijde zajímavá. Čistý záměr, síla využitá špatně, zneužití moci. A to může být to, co tady pak má vliv na ty vaše záležitosti. Takže vlastně, milí střelci, vy možná budete mít nějaký záměr. Nicméně ten záměr nemusí vyjít z hlediska schvalovacích procesů. Tedy pokud je váš záměr spojený s nějakým schvalovacím procesem, nemusí to dopadnout. Jo? A bude se to dít bez vás, jo? Protože pan Rohlíček tady spí, děje se to bez vás. Rozhoduje se o vás, bez vás. A vzniká z toho ten náhlý konec. Tak je tady zajímavé takhle strčené to dítě sem dolů. A ta kouzla mi chodí ještě zmínit ve spojitosti s tou devítkou mincí. Že jestli se něco máte v tomto naučit, tak je to docenit život jako takový a vidět v určitých věcech něco kouzelného, krásného, mystického. Vidět kouzlo v tom, v jakém místě žijete. Naučit se vidět poezii víceméně. A asi to není náhoda, chodí mi, abyste se podívali na film Poezie. Tuším, že je to korejský film. Tak zkuste na něj mrknout. Tak. Co dál? Možná tady vytáhnu kartu z balíčku, jak nahoře, tak dole. Duchovní mapy. Princip nahoře je vzývání sil. Tedy pokud chcete něco získat, budete potřebovat použít kouzla a udělat nějaký rituál, kterým vyzvete síly, aby vám pomohly. Mimochodem, kouzla jsou spojena s ochrannými rituály. A hodně je to třeba spojenými s rituály pro nastavení ochrany pro dům. Já si vybavuju, když jsem byl v Indii, jak se tam ty domy posvěcují, že vy i byste něco podobného měli udělat. Uskutečnit spojení s nebesy. Tedy postarat se o svoje vlastní spojení s nebesy a s komunikací. Jako na nikom jiném to není než na vás. Léčení středu je syntéza. Potřebujete vyléčit svůj střed. Asi ne nadarmo tady pan Rohlíček leží na tom masážním lehátku, spí a odpočívá. A možná, že to je nějaký léčivý proces, kterým on prochází. Možná, že tady ta smrt představuje nějakou nemoc, která je ve středu a kterou vlastně léčíte. A duchovní mapy a v tom středu naleznete vlastně tu mapu, podle které máte jít. Takže se zdá, že vy ještě v průběhu toho roku najdete mapu, která vás zavede úplně jinam, než jste čekali. Protože bude víc napojena na kouzla. Bude víc napojena na vzývání sil, bude víc duchovní. Nebude tak přímočaře, jak to říct, lidská. Jo, že asi se umíte pohybovat v té pozemské nížině. Asi dokážete vymyslet spoustu věcí, ale bude potřeba se teď spojit s vyššími silami. Potom ta smrt může představovat transformaci. Jo? Transformaci vašeho nižšího ega. Jako chodí mi odevzdání aspektu nižšího ega, podvolení se nějakému vyššímu řádu, vyšším silám. A uvidíme, co ještě řeknou hvězdné poselství. Hvězdná poselství, nějaké tři kroky. Tři nějaké ingredience. Chtěli jsme vyšperkovat tu cestu, tak tři ingredience.
potřebuješ ulehnout do hrobu. To je hodně zajímavé, když tady vidíme mrtvého pana Rohlíčka, když tady vidíme kartu smrti, když tady vidíme spícího pana Rohlíčka a znovu spícího. Máme tady 4 karty, které říkají, jestli potřebujete ulehnout do hrobu. A je to otázka. Otázka vlastně na vás. Co chcete? Potřebujete? Nebo z něj můžete vstát? Možná, že ty duchovní mapy začnete hledat, až když se něco ve vašem životě začne dít. Až když vám ze zhora sahnou na zdraví. Až když zamotají vaše plány. Že pokud můžete, uskutečněte spojení s nebesy dřív, než se to stane. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Tahle karta vlastně říká, že máte zvážit, jestli skutečně žijete tak, jak chcete. Co když máte něco změnit? Co když máte udělat razantní změnu ve svém životě? Co když máte vyskočit z té ospalosti, z toho hrobu a začít kolem sebe kopat, šít a začít dělat všechno pro svoji záchranu? Chodí mi říct duševní a duchovní. Vrto znamená, že ti něco chybí. A pokud si stále vymýšlíte, nevíte, co by, je to známka toho, že vám něco chybí. A to, co vám chybí, má mnohem hlubší kořeny, než si myslíte. Takže tohle je takový wake up call. Jakože zbuď se, spáči. Jo? Takhle vyjevaly karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.